den, naši milí diváci. Svět je dost šílené místo a občas i hodně nehezké, to už všichni víme. Jsou ale i místa krásná, a to jak na této planetě, tak i v lidských srdcích. Ne všichni lidé jsou špatní a zlí, ba právě naopak. My jsme si jisti, že těch laskavých duší je na světě o dost víc, než těch s temnými úmysly. No a právě o tom je dnešní video. Čeká vás dnes kompilace lidských hrdinů číslo 2. Tito hrdinové totiž v krizových situacích zachovají klidnou mysl a vyburcují v sobě vše dobré a pomáhají ostatním. Pojďme se na ně podívat. Thank you.
Hey, bud! Hey, move! Hey, bud, move! Stop the train! Stop the train! Buddy, move! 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 Oh. Sergeant, be advised. Train stopped right before he moves. Sit down. Are you okay? Where'd you come from? Look. Thank you. Sean, what's your last name? Oh my God, thank you so much. Thank you so much. Sean, what? Only in golf. There's people inside. I need help. Hey, is everybody out? Is everybody out? Is everybody out? Where are they at? They're inside? Hey, come out here! Come out here! Break this glass. Watch out, I'm gonna break this glass. Tony, the house is on fire. Watch out, watch out. The house is on fire. Watch out. Hey, come on, man. The house is on fire. Get out. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Come on. Come on. Come on. Hey, come on! Boys, wake up, come on! Morty, dude, I'm inside the house! Come on, come on, come on, come on, come on, come on, it's okay! Get up, get up! We got kids inside here, come on, man! Come on, come on, come on! Okay. Come on, get up, come on! Come on, back here! Dámy a pánové, doufám, že jste se jako vždy bavili. Přiznejte se a nestyďte se. Pomohli jste také někomu, kdo se ocitl v zoufalé situaci? Pokud ano, jste tím pravým skrytým hrdinou reálného života a rytířem slabých a zoufalých. I díky vám není tento svět ztracený a my si vás vážíme o to více. Máte dobré srdce a nebojíte se ho ukázat. A končíme jako vždy otázkou. Dojali vás tyto záběry stejně tak jako nás? Nastartovali jsme ve vás zase naději v dobrotu lidstva. Děkujeme vám za váš čas a jak je tomu u nás tradiční, budeme se na vás těšit u něčeho hustějšího už příští týden. Mějte se krásně!